Prosím, to se pěsem tady půjdu takhle. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Jindřichu. Mám velkou radost, že jste tady. Tak prosím, posaďte se. Tak víte co, já se vás zeptám hned na úvod. Kdo si myslíte, že si vás pozval sem do pošty pro tebe? Takhle to já právě nevím. Já jsem měl akorát obavy, jestli to není hinterlang. A... No, je totiž takhle, to je můj bývalý nejlepší, teda takhle známej. Mm-hmm. Nebo my se neznáme vůbec a my jsme měli akorát soud spolu, protože tak... Já bych dělal nějakou lopačku a já jsem šel kolem. A on jako říkal, že jsem hlídal, a což samozřejmě se pak... No, když ho ani neznáte, tak proč byste hlídal? Přesně a taky se to pak jakoby ukázalo. Hmm. A že jo, tak on šel, jako on sedí. Hmm. A já nesedím. Tak to je veliké štěstí a to asi znamená, že nesedí tam za tou stěnou, když sedí jinde. Hmm. Pane Jindro, vy znáte náš pořad? No to já znám, je babička moje právě, tak... Právě babička kouká na to, jak jsou ty, jakoby, že jo, ty smysly, takový ten, já jsem, jak jsou sangvinik, cholerik, tak já jsem ten romantik, jako jo, že. A ještě to mám v ascendentu s rybou, jo, takže jako se, jakoby to je, jako, že to není moc dobrý znamení, jako, že to je jako, že se ta... Romantik s rybou, to nejde dohromady, myslím. Ne, takhle to je, jakoby, že jakoby se lepí smůla na paty. V životě. Má se lepí v životě smůl? Že to máme třeba těžší někdy, viď? Vás doprovodila Samantha, vidím. No tady, přítelkyni, Samantu a děcka, 4. Dobrý večer, to jsem ráda, že jste tady taky. Dobrý večer. Teda dvě jsou moje úplně, první a třetí a ty mezi, že to... Tak... Má přítel, ten s přítelem jiným, ale... Pane Jindro, jaké je vlastně vaše povolání? Viděli jsme vás v reportáži v taxíku, dá se teda říct, že to je vaše povolání? Takhle jako já jezdím taxíkem. Takhle, já mám ještě letní pneumatiky a... Proč jste je nevyměnil? Protože jako... nekradu. Prosím vás, pane Jindřichu, pojďme se vrátit k tomu, kdo si myslíte, že si vás pozval. No to já právě nevím. Dobře, no tak víte co, pane Jindro, já vám zkusím napovědět třeba. Máte rád hudbu? Tak poslouchám jako hudbu, poslouchám, že si pustím někdy ty Black Sabbathy nebo Paranoidy. Počkejte, Paranoid, ale nebojíte se, těšíte se na to setkání? Nevím, řeknu, jako, protože jestli to jsou ty vojčata, tak já bych chtěl... Co? By se asi Samantha zlobila. Ne, takhle, ona Samantha, já jenom chtěl říct, že Samantha se svojí ženou, že ten život nebyl lehký a ona taky to nemá psychicky jednoduchý, protože máme 4 děti, já je beru i ty dvě, že jsou moje, že přítelkyně je na podpoře a člověku to psychicky nepřidá, takže člověk jakoby nemá peníze a ona si třeba ráda udělá radost, že si tu skleničku dá někdy. Vážně. Takhle, ale jako ne, že by jakoby nějak, ale jde to proto, aby si člověk prostě nebyl v té depresi, tak ona si dá tu skleničku, což já respektuju. A taky to stojí nějakou tu korunu. Víte co, už opravdu se blíží ten okamžik, vy se dozvíte, kvůli komu jste tady, já věřím, že budete mít radost z toho setkání. Tak se pozorně dívejte na naši obrazovku, prosím. Je to na vás. Můžu. Pamatujete si na mě? Já si nic nepamatuju. Je to tak asi 3 měsíce. Jste mě vez taxíkem a byl jste úžasný, protože jste mi vlastně, já jsem si u vás zapomněl. Já vám řeknu jednu věc, to jsou ceny, právě ty tyfy, které jsou nastaveny z magistrátu, takže jestli máte nějaké problémy.
Počkejte, na magistrát zapomeňte, jo. Já jsem houslista, kterýho jste ves před třema měsíci přibližně z Ruzyně a byl jste tak skvělej, že jste mi vrátil futrál. Proč jste tam nechal bordel v tom autě? Prosím vás, jediný, co jsem tam nechal, byl ten futrál. Byl ten futrál můj nebo váš? No byl můj. Tak už tam necháváte tyhle byl věci. Byl můj a vy jste byl opravdu tak laskavej, že jste mi ho vrátil, když vlastně jsme přijeli, já už jsem otvíral, že jo, dveře a to, a vy jste mi ho vrátil, tak já jsem strašně šťastný, že já jsem vám přišel opravdu poděkovat. Já prostě na ně hraju, já bych bez toho, že byste vlastně mě na to neupozornil, tak já bych dneska nemohl hrát, že jo, já bych ten nástroj už neměl. Takže jsem tady, já jsem šťastný, že jste tady. Tak. No, tak to vám přeju, no. Počkejte, ale nechcete ještě říct panu Jindřichovi, proč jsou ty housle tak mimořádné, protože jo, jsem to neřekl, on to vlastně neví ještě. Vidíte, no v tom futrálu, jo, byly pravé Stradivárky z roku 1709. Skoro, vlastně to 300 let starý housle, že jo, opravdu, protože ty housle to jsou milionové hodnoty, že jo, nebo... Ale v dolarech teda samozřejmě je to řadu milionů dolarů a to je prostě, takže pro mě jste opravdu stělesněním šlechetnosti a já nemám slov, je to úžasný a já, proto jsem si vás opravdu pozvala, mám z vás obrovskou radost. Tak já mám taky radost, že to máte zpátky ty housle, no. Já bych vám chtěl prostě dát takový jako malej dárek, jestli by bylo možný. Jako... Jo, jako nějaká jako myslíte, jako nějaký procenta, jako... No, ne, to jsem nemyslel, prostě dárek takový umělecký, ale to by jo? asi bylo lepší, kdyby jsme se už jako vlastně jakoby viděli a... No tak jestli máte právě nějakou tu kompenzaci, tak bychom to mohli odčoupnout. To znamená, že byste se... Já mám velikou radost a samozřejmě jsem předpokládala, že se budete chtít vidět s mistrem. I můj dík patří vám, Jindřichu. No. A já prosím, aby byla tady odstraněna stěna, která je mezi vámi. Já vás... Dobrý večer. Já vás moc zdravím a jsem strašně rád, že jsme se mohli po těch třech měsících zase potkat a ještě bych vám chtěl jednou strašně poděkovat opravdu, protože to je opravdu úžasný. Je to prostě nádherná práce a když... Já bych vám třeba napsal číslo účtu, ne? Můžu vám na ně zahrát, abyste slyšel opravdu, podívejte se, jak ty housle naprosto božsky... Tady ještě lepší akustika. Srdci klíč. Já děkuji všem takovýmto úžasným lidem, jako je pan Jindřich.